Tady je opět učitel Vít a dneska si budeme povídat o tom, co pro Čechy a Slováky znamená 17. listopad, to znamená svátek, který dneska slavíme. Protože když se učíte česky anebo v Česku žijete, tak není důležitý jenom jazyk, ale taky rozumět aspoň trochu historii, kultuře, zvykům, tradicím. Protože potom je pro vás lehčí rozumět tomu, jak lidi v té zemi přemýšlejí a proč se chovají tak, jak se chovají. Dejte tomuhle videu palec nahoru, odebírejte můj kanál nebo se staňte jeho členem, jestli chcete. Sledujte mě taky na Facebooku a Instagramu, kde mám spoustu kontentu o češtině a Česku. A jdeme na to. Pokud chceme pochopit, co znamená 17. listopad, tak se musíme přesunout až do roku 1939. To byl pro Čechy a Slováky, ale i pro další národy velmi špatný rok. Byl to rok, kdy začala druhá světová válka, Československo po 20 letech přestalo existovat, Slovensko se stalo satelitem hitlerovského Německa a vládla v něm kolaborantská fašistická vláda. Pohraniční oblasti Čech a Moravy se už v roce 1938 staly součástí hitlerovského Německa. Stalo se to po takzvané Mnichovské dohodě, kdy si vlády Anglie a Francie myslely, že pokud dají části Československa Německu, dovolí mu, aby je zabralo, tak tím zabrání další válce v Evropě, což se samozřejmě nestalo. Tahle dohoda byla a je vnímaná jako velká zrada a nespravedlnost. Nicméně, vraťme se do roku 1939, kdy Německo okupovalo i zbytek Československa. Vy určitě víte, že 28. říjen je dodnes pro Čechy státní svátek, kdy si připomínáme vznik Československa, založení republiky. A v den tohoto svátku, v roce 1939, lidi v Praze protestovali proti okupaci, vyšli do ulic a ukazovali svůj nesouhlas a hodně aktivní v tom byli studenti vysokých škol. A jednoho z nich, studenta medicíny, který se jmenoval Jan Opletal, na takové demonstraci zastřelili. Jeho pohřeb se změnil v další demonstraci proti německé okupaci a nacisti v reakci na to zavřeli české vysoké školy, několik studentů zabili a další poslali do koncentračního tábora. A protože ty české vysoké školy byly uzavřeny právě 17. listopadu v roce 1939, tak se 17. listopad stal celosvětovým dnem studentů. Proto i dneska, když se podíváte na kalendář, tak u 17. listopadu uvidíte napsáno Den studentstva. Přesuneme se o 50 let dál, jsme v roce 1989. V Sovětském svazu vládne Gorbačov, probíhá perestrojka, Sovětský svaz se za 2 roky rozpadne, ale to ještě nikdo neví. V Polsku a v Maďarsku už komunisti musí jednat s opozicí a jejich vláda brzy skončí. Maďarsko otevírá svoji hranici s Rakouskem a přes tu otevřenou hranici proudí spousty lidí z východního Německa, kteří se tak snaží dostat na západ. Velké změny se dějou taky v Bulharsku a v Rumunsku nakonec dokonce vypukne ozbrojená revoluce. V téhle atmosféře 17. listopadu v roce 1989 si šli vysokoškolští studenti v Praze připomenout právě Den studentů 17. listopadu. Uspořádali takový průvod. Ten průvod začínal na Albertově, kde je botanická zahrada, přírodovědecká fakulta. Pokračovalo se na Vyšehrad a z Vyšehradu potom do centra. A jak bylo v téhle době logické, tak se ten průvod změnil v demonstraci proti vládě komunistů v Československu. Když tenhle průvod došel na Národní třídu, tak jim cestu zablokovala policie a policajti tyhle studenty zmlátili obušky. Záběry byly pořízeny v pátek 17. listopadu 1989 ve večerních hodinách na Národní třídě. O těchto záběrech se často diskutuje a jsou na několika místech v Praze veřejně promítány.
Když se to dozvěděli ostatní lidi, tak je to samozřejmě hodně naštvalo a začali chodit protestovat ve větších a větších počtech. Lidi chodili do ulic každý den a jeden den jich bylo na Letné, tam, kde je Metronom, to určitě znáte, tak na té pláni bylo lidí skoro 1 000 000, čímž vytvořili obrovský tlak na vládnoucí komunisty. A českoslovenští komunisti viděli, že komunistické režimy končí ve všech zemích kolem nich, viděli, že Sovětský svaz má svoje problémy, že jim pomáhat nebude a rozhodli se, že budou muset začít jednat s opozicí, čímž vlastně skončil jejich monopol na vládu, skončila tím jejich diktatura, jejich absolutní moc a začal tím postupný přechod k systému, který máme dneska. Protože v téhle revoluci nikdo neumřel a proběhla vlastně dost mírně a pokojně, spíš jako předání moci a českoslovenští komunisti se nedočkali nějakého trestu ani pomsty, tak se téhleté revoluci začalo říkat sametová nebo na Slovensku něžná. Proto je 17. listopad jedním z nejdůležitějších svátků pro Čechy i Slováky. Lidi se každý rok scházejí na Národní třídě v Praze, dávají svíčky a kytky na místo, kde v roce 89 byli ti studenti zmlácení. Konají se vzpomínkové akce, pochody, koncerty. Lidi si hodně připomínají Václava Havla, posledního československého a prvního českého prezidenta. Nosí na oblečení různé stužky, trikolory, vlajky. A 17. listopad je taky dnem demonstrací. Takže každý, kdo má nějaký názor, kdo chce proti něčemu protestovat, tak většinou na 17. listopadu naplánuje nějakou velkou akci ve městě. Tento rok 2020 samozřejmě nebude tak zajímavý, co se týče oslav, protože kvůli koronaviru se spousta akcí musela zrušit, ale spousta z nich se koná aspoň online jako nějaký přenos internetový, jako stream. A lidi samozřejmě i přesto všechno budou chodit, dávat svíčky a kytky na Národní. Tak já doufám, že jsem vám pomohl pochopit, co pro nás znamená 17. listopad. Rád vám odpovím na všechny otázky v komentářích. Odebírejte můj kanál a mějte se krásně. Čau čau.